Já vám přeji krásný den u dnešního vysílání na téma: Proč každý druhý vztah končí a co s tím? Já mám kolem sebe spoustu známých a velmi často jsem svědkem rozpadu jejich vztahů. To samé se děje u mých klientů, to samé se zřejmě děje ve vašem okolí, u vašich přátel nebo známých. A já jsem si pokládala otázku, proč se to vlastně děje pořád dokola co je tím hlavním důvodem, proč naše vztahy mizí, dá se říct, někde v prachu u cesty a proč neustále máme pocit, že se nám ty vztahy nedaří. A protože každý z nás určitě prošel etapou, kdy se mu něco takového stalo nebo kdy měl takový pocit, tak jsem se rozhodla vám dneska odvysílat na toto téma. Já vás ještě jednou srdečně zdravím. Zdravím vás se zámku Jemniště, kde trávím pár dní, kde se věnuju práci a kde se věnuju psaní knihy a střetávám se se zajímavými lidmi. A pevně věřím, že to dnešní vysílání bude pro vás přínosné. Já počkám, až se připojíte. Koukám, že už se připojujete, takže Zřejmě naše spojení funguje, což bych byla ráda, protože jak víte, mě někdy ta technika trochu zlobí. Budu ráda, když mi napíšete do komentářů, jestli mě dobře vidíte, jestli mě dobře slyšíte, a jestli můžeme pomalu začít. Já když jsem přemýšlela o tom, jak toto téma, které se může stát vlastně úplně takovým obecním kliše uvést, nebo. Jak vlastně najít takovou tu hlavní příčinu, abych vás tady v hodinovém vysílání neunudila k smrti, ale aby šlo o 10 přínosných minut? Tak jsem zapátrala také upřímně ve svojí minulosti. Zapátrala jsem ve svých vztazích, ponořila jsem se do toho, co se mi kdy povedlo a co se mi kdy nepovedlo. Popřemýšlela jsem o tom, co se děje v mém okolí, u mých blízkých přátel, a zjistila jsem, že. Všechny ty rozpady těch vztahů, když tedy nepočítáme nějaké vyložené traumatické excesy, to znamená, že je někdo extrémní alkoholik nebo požívač drog a tak dále, nebo nějaký násilník, tak ta příčina je velmi, velmi jednoduchá. A já se vám budu snažit říct v pár větách, jak to tedy je. Nebo jak to je z mého pohledu? A budu moc ráda, když mi do komentářů napíšete, jestli jste s tím taky někdy v uvozovkách válčili, jestli jste někdy ztráceli vztahy nebo je ztrácíte právě teď, jestli máte pocit, že každý váš vztah skončí velmi brzo a vy vlastně nechápete proč a tak dále. Takže budu moc ráda, když tady budete vzájemně sdílet, protože každý ten malý příběh, Každá ta vaše malá poznámka, kterou tady někomu necháte, může pro i kdyby jednoho jediného člověka znamenat inspiraci na té jeho cestě. On může vlastně vidět ten jeho příběh v tom světle toho vašeho příběhu a může se třeba odrazit od dna, nebo může najít v sobě energie a sílu tuto situaci řešit a o ten vztah nepřijít a tak dále. Takže opravdu, za každý váš komentář jsem velmi vděčná a budu ráda, když se podělíte s ostatními, jak to máte právě vy. A teď už teda k tomu dnešnímu tématu. Víte, my bychom měli rozlišovat zamilovanost a lásku. To jsou takové dva pojmy, které si hodně lidí tak nějak plete, nebo si myslí, že ta zamilovanost může vlastně trvat i potom, když jste v tom láskyplném vztahu. A taky si lidé myslí kolikrát, že když prožívají zamilovanost, že vlastně prožívají lásku. Ale oni tyto dva pojmy vlastně každý ukazují na úplně něco jiného. Zamilovanost je o tom, že jde o obrovskou hormonální bouři. A proč tady zamilovanost je? Je bestarostná, lidé jsou v ní vesměs iracionální. A je tady od toho, tady ten stav, tady ten chemický koktejl, aby vy jste se vůbec měli chuť s někým seznámit. Ono, když se na to podíváte zvenku, tak v té zamilovanosti vlastně se děje to, že vy potkáte naprosto cizího člověka. A za pár týdnů nebo měsíců je ten člověk naprosto obvyklou součástí vašeho života. A ta zamilovanost, ta je tady právě o toho, aby vy jste tím uh, Chemickým koktejlem chtěli s tím člověkem být víc a víc a víc, abyste se pudili k tomu vytvořit si návyk na toho člověka. To znamená, přehlížíte jeho nedostatky v tom oparu toho koktejlu hormonů. Vlastně vidíte spíš jeho přednosti, na které upínáte vaši pozornost. A tohle všechno, čemu my říkáme, že si člověk nasadí růžové brýle, to je správně, protože kdyby se to nedělo, tak bychom neměli žádné puzení poznávat cizí lidi a už vůbec nesí je pouštět takhle blízko k tělu. Ale co je podstatné, je, co se děje potom. Když ta prvotní zamilovanost poněkud opadne, tak to je totiž přesně ve chvíli, kdy vy už si vytvoříte na toho člověka určitý návyk. To znamená, že už ho potřebujete ve svém životě. Ve chvíli, kdy se to stane, kdy vlastně z takového toho, že s tím člověkem chcete být často nebo čím dál tím častěji, se stane zvyk a pro vás to začne být opravdu bytostnou potřebou, tak přesně v tu chvíli jste se překulili do lásky, do lásky plného vztahu. A tady bohužel začíná velmi tvrdá práce. A to je přesně ta hranice kdy minimálně třetina vztahů se rozpadne. A jde vlastně o to, že život jako takový je neustálá změna. A lidská bytost je neskutečně přizpůsobivá. To znamená, když vám někdo přijde do života a vy se s ním cítíte prostě krásně a říkáte si, wow, to je skvělý, tak vy máte pocit, že každý den se něco mění, každý den přichází něco nového, vaše emoce, vaše pocity a vy se cítíte šťastní. A najednou se z toho stane zvyk, protože jak s tím člověkem jste pořád a pravidelně, tak se prostě ukotví ve vašem životě ta osoba jako někdo, koho již znáte a na koho jste zvyklí. A pomalinku se z toho zvyku být s tou osobou stane stereotyp. A teď jde o to, jak se k tomu ti lidé postaví. Protože e, změna jako taková není o tom, že vy vždycky toho člověka, u kterého skončí ta fáze té prvotní zamilovanosti a přehoupne se to do té fáze lásky plného vztahu, opustíte nebo že se s ním rozejdete. To dělá mnoho lidí. Že se s tím člověkem rozejdou a vlastně najdou zase někoho, kdo v nich probudí ty vášně a tu přitažlivost a ten chemický koktejl, zkrátka výbuch těch emocí a myslí si, že s tímto člověkem už to bude jiný. Ale ono to vždycky dospěje do bodu toho láskyplného vztahu, kdy tedy máte potřebu být s tím člověkem a zároveň vnímáte, že se to pomalu stává určitým stereotypem. A jak už jsem tady řekla, není to o tom, ta změna, která v životě proudí, abyste neustále měnili ty lidi a abyste ve chvíli, kdy vám ty růžové brýle spadnou, zkrátka hledali někoho v úvozovkách lepšího. Víte, to mistrovství ukotvení si toho vztahu, udržení si toho vztahu a prohlubování si toho vztahu je o tom, že začnete zapojovat opravdu každodenní úsilí. Měnit něco, co podléhá každý den většímu a většímu zvyku. Je to vlastně úplně stejný, jako když si představíte postel, z který ráno vstanete, protože pokud tu postel máte rádi a je to u vás doma, tak ji každý den ustalete. A nepřemýšlíte o tom, že každý den musíte dělat nějakou činnost, aby se vám večer do té postele zase dobře uléhalo. Úplně stejný je to s tím vztahem. Pokud někoho milujete, tak je to každodenní péče. Je to péče o toho člověka každý den. Je to o tom, že nebudete překvapeni tím, že musíte s tím člověkem něco řešit, že musíte s ním sdílet i věci, které se vám nelíbí, že musíte komunikovat že musíte přiznat svoje chyby a musíte na ně reagovat, že řešíte odpuštění, řešíte vlastně formy, formy a kompromisy, které neublíží ani jedné straně, anebo aby to bylo alespoň tak nějak napůl, aby to bylo fér, tak upozadíte některé svoje zájmy. Některé můžete dělat společně a některé každý sám. Ale co mi přijde hodně důležitý je, že ve chvíli, kdy vy vlastně přijmete ten fakt, že pokud chcete kvalitní dlouhodobý a plnohodnotný vztah, tak je to práce. Je to práce na něčem, co máte rádi, jako třeba na vaší oblíbené zahradě. A nebo na čemkoliv, co máte rádi, prostě to vyžaduje vaší péči. A ve chvíli, kdy toto přijmete, tak vlastně si sundáte z beder takovou tu neustálou Velmi někdy dotírající myšlenku, jestli by s někým to nebylo lepší, protože váš partner nebo protějšek už dělá to a to a vám se to nelíbí. Jestli by to s někým nebylo méně únavnější, méně náročnější a tak dále a tak dále. A když se vám to povede překlopit do toho láskyplného vztahu, tak na vás bohužel nečekají tři zlaté mince, ale čekají na vás další tři. Velmi důležité pilíře toho vašeho vztahu a na vás bude, jak je zvládnete. Ten první nese název důvěra a o důvěře bych tady mohla mluvit velmi dlouho, ale chtěla bych vám říct to nejpodstatnější. Víte, když budete vedle někoho ve vztahu a nebudete mu důvěřovat na základě toho, co se vám dělo ve vaší minulosti, což se děje velmi často. Tak tomu člověku vlastně ubližujete, protože on to nechápe. A ve chvíli, kdy to ten člověk nechápe, tak se vlastně děje to, že on nerozumí tomu, proč mu nevěříte. Takže pokud vy v sobě máte nějaká přesvědčení nebo bloky z minulosti, a to má opravdu hodně lidí, prosím vás, mluvte o nich, mluvte o nich, protože když dokážete, o těch blocích mluvit a dokážete je vyjevit, tak jediné, čeho se můžete dočkat, je toho, že ten člověk pochopí, že v určité eh, jakoby vrstvě té důvěry jste na tom tak, že potřebujete, aby vám šel naproti, aby zkrátka byl k vám citlivější. Je to úplně stejný, jako když eh, bude mít muž například eh, Chuť zahájit sexuální život s někým, kdo má traumatickou sexuální zkušenost, tak taky nebude moct se chovat standardně. Bude muset se chovat soucitněji, bude muset víc naslouchat, víc vnímat, zapojit empatii. Zkrátka, pokud bude chtít, aby ten výsledek byl uspokojící a aby to k něčemu bylo, tak on bude muset to svoje chování tomu přizpůsobit. Takže pokud vnímáte, že vás někdo zklamal, že vám někdo ublížil, že vás někdo zranil, že jste doteď nemohli nikomu věřit a máte partnera a ten partner, nedej bože, udělá gesto nebo řekne slovo, které vám připomene něco z toho, co se vám dělo ve vztahu předchozím pozdílejte to s ním. Prosím vás, pozdílejte to s ním, protože ve chvíli, kdy on pochopí, odkud pramení vaše bolest, tak máli vás rád svoje jednání změní. Takže první pilíř důvěry. Druhý pilíř, který považuji za velmi důležitý, je, abyste se naučili brát si z vaší minulosti pouze dobré, prospěšné zkušenosti. Víte, mi, velmi často právě z té naší minulosti, kde se nám něco nepovedlo, kde nás někdo opustil, kde nás někdo ponížil, urazil, ublížil nám, tak my čerpáme z těchto zkušeností a neustále je oživujeme. A ve chvíli, kdy to budete dělat a budete je neustále oživovat, tak tyto zkušenosti taháte sem do přítomnosti a budou se materializovat, protože vaše myšlenky a vaše energie ta emoční energie toho zoufalství nebo toho bolavého neštěstí je tak silná, že opravdu potom je vztáhnete k tomu vašemu nynějšímu aktuálnímu vztahu a zaděláte si na problém. Takže pokud už se díváte do minulosti, vytáhněte z ní pouze prospěšné zkušenosti, kdy vás někdo překvapil, kdy vám někdo udělal radost, kdy vám někdo pomohl, a na ty negativní zkušenosti se vykašlete už jednou provždy a zavřete za nimi dveře. A třetí pilíř, který mi přijde velmi důležitý zmínit, je komunikace. A teď nemyslím množství komunikace, abyste ovšem sáhodlouze komunikovali a otrávili se nebo se vzájemně unudili k smrti, ale myslím komunikace v tom smyslu, abyste si rozuměli. Protože mně se to stalo mnohokrát a myslím si, že každému z vás, že vy jste si něco mysleli, nějak jste to řekli, měli jste pocit, že ten druhý přesně ví, jak jste si to mysleli. A on si vlastně z toho vzal úplně něco jiného. Takže on reagoval na úplně něco jiného. A vy jste pak byli naštvaní nebo uražení nebo nepochopení, nebo jste měli pocit, že vám ten člověk nerozumí. A ono to vlastně bylo celé jinak. Takže. Já vždycky říkám, pokud si opravdu nejste jisti, že vám ten druhý porozuměl, pokud si nejste stoprocentně jisti, že ten člověk, kterému něco sdělujete, vám rozumí, prosím vás, zeptejte se. Zeptejte se. Můžu tě požádat, můžeš mi říct, jak si tomu porozuměl nebo porozuměla. A možná, že když se touto otázkou zeptáte, tak budete velmi překvapeni, protože zjistíte, že ten druhý opravdu z toho verbálního podání to pochopil úplně jinak. A lidi, kteří se tomuto nevěnují, kteří to nechávají být, velmi často řeší desítky, desítky zbytečných konfliktů, které by do jejich životů vůbec nemuseli přijít. Takže já pevně věřím, že vám tyto tři body a vůbec to uvědomění, o čem ty vztahy vlastně tady jsou, tady v té pozemské matérii a rovině, že vám to k něčemu bylo. Budu ráda, když mi napíšete do komentářů a já se na vás budu těšit zase moc zítra. Tady na stránce Detoxikuj život a na YouTube stránce uh, Uživého vysílání. Takže se mějte krásně a děkuji, že jste a že sem chodíte.